Jmenuji se Jaroslava Jermanová, je mi 43 let a již 18 let jsem Středočeškou. Nejsem zde narozená, ale vdala jsem se sem a založila zde rodinu. Mám to tady velice ráda, protože střední Čechy jsou velmi krásné a různorodé. Chci vás požádat, abyste neplýtvali svými hlasy a přišli a svůj hlas dali některé z politických stran, které kandidují. Pokud pro nás uděláte to, že vezmete hlasovací lístek s číslem 20, slibuji vám, že udělám všechno pro to, aby střední Čechy vzkvétaly a bylo zde krásné místo pro život i nadále. Chcete taky lepší silnice? Chcete lepší zemi? Chcete, aby tu chtěli žít i naše děti? Ano, bude líp.cz